Jestli to je tamhle u okna. Kdo tam v balóně? Tady. Tamhle. To podívej, co to je na zemi? Nic. Skřítek. No, skřítek. On tady si šel skřítek, viď? Co tady dělal? Co on to nešel? Lešel. Nechápi. To nešel. No a tady ti něco přines? To věla, to je. No nech to, nech to. To pak ustřižeme spolu. A co je tamhle? On si přinesl domeček asi. A to, hele, pojedeš tady počítat. Ta toho. No koukala. Do bádu. Ha, to mi. Koukám. Opřišel takhle. Tady to. Tato napíše. Podívej, tady nahoře má stopy. Tam byl taky. Jo, tam taky byl. A co tady napsal nám? Něco nám tady napsal. Podívej. Podívej. Přečtám si to. Já si. A co otevří? Co ti tam dalo ta huli? Žabku. Co ti tam dalo? Žabku. Žabku. To nejdu hlídat. Ne, je to moje. Já nedočila. Ukáž. Hele. Kde je ta jednička? Tady. Zdravím, já se jdu akorát namalovat a umyla jsem si vlasy a my jdeme odpoledne nebo na oběd, jdeme na rodinný oběd, tak rádi děda má narozeniny, takže jdeme na oběd, rádi je teda v práci, takže jdu jenom se stoločou a s rádi rodinou, takže se akorát chci namalovat. Tady se mi udělal nějaký kamarád novej, pěkně teda bolí. Tak doufám, že ho nějak zakrémem. Dáme si SPF-ko. Podělám od Garnieru. Ale už tam nemám skoro žádný. No a tady to SPF-ko, tady vitamin C, daily UV, je to glow. A ono je takový hnědý a to pleť to hrozně hezky sjednotí, takže občas, když prostě nemám chuť se nějak malovat, tak si dám jenom do to SPF-ko a ona ta pleť pak vypadá taky mnohem, mnohem líp. Si dám teda ještě krém, protože mám úplně vysušenou pleť. Takže... Jinak, co vy a vánoční dárky? Už máte všechny nakoupený? Nebo to necháváte na poslední chvíli? Nebo jak to prostě máte vy? Já mám dám nakoupený dárky pro Stelinku. Plus mám vyřešený nějaký jako pro rádi dědy, taťku. Něco mám pro moji babičku. Pro rádi mám taky. Kterou musím teda vyzvednout až těsně před Štědrým dnem. Ale zbytek ještě nemám. Takže bych chtěla teď někdy už jak něco nakoupit. Ať
Ať už jsem taková klidná, že něco mám, ale já bez letos nějak nemám náladu to kupovat a vůbec nemám nápady, co komu koupit. Takže jsem letos taková bezradná úplně, takže musím to vymyslet. Teď se vlastně tady u nás 5. prosince v Hradci otvírá nový takový nákupní centrum. Otvírá se tam Action, Teddy, Sensei tam je a New Yorker, nějaký obchody. Nějaký se tam přesouvají, DM-ko se tam přesouvá a ty budou mít právě ten den nějakou akci 20% na celý nákup. Takže tam chci dojít koupit něco. Rádi mamka má ráda žaju, kosmetiku, takže bych tam chtěla asi dojít pro něco, uvidím ještě, co kde se ženu a podívat se tam. A hlavně potřebuji sehnat ještě 24 do adventního kalendáře z Telče. A teď jsem udělala někde nějaký tip na dětskou hru, Action pro nejmenší. Stojí asi, myslím, že jsem tam psala paní 70 korun. Mají různé motivy, jak třeba Spidermana, Pepinu, Tlapkovou patrolu a tak. To bych se na ní chtěla podívat, takže bych chtěla projít tu hru, uvidím, jestli bude velká. Když tak bych ji zabila třeba k Vánocům, protože společenské hry jsem nějaký chtěla. A moje babička mi teď sehnala v jednotě v koupu za body. Měly moje první hry a je v tom asi 11 her, říkala, tak jsem na to zvědavá. A oni tam mají právě ještě taky za body, ona má ještě moje mamka, tak tam mají hry pro předškoláky. Takže to bych chtěla vzít našemu Radimkovi k Vánocům a ještě knížku k Alvitušce. Takže tam se právě podívat, třeba tam něco seženu ještě. Potřebuji nějaký hezký vánoční hrníček, takovýho, vánoční hrníček prostě do balíčku na Vánoce, co chci udělat. A tak, takže uvidím, ale to mi to nějak vůbec nebere. Doma tu vánoční atmosféru už mám, jak máme všechno vyzdobené, že to svítí. Ale není to takový jako každý rok nějak, letos se prostě do toho nemůžu dostat. Ani se mi nechce moc malovat, ale ať tam jdu jak úplně strašidlo. Dneska teda jdeme ještě v 5 hodin na rozsvícení stromečku, takže stále čo bude za andílka. A modlím se, aby dneska nebyla taková zima, protože ona bude mít samozřejmě klasicky bundu, kalhoty, ale nad tím bude mít takové šatičky, co jí šela rádi teta už minulý rok a má je přes bundu, jenže přes tu zimní bundu, co má, je v tom pak jak Michelin. Takže jim potřebuji dát spíš teplejší tu sevčílovou. Potom samozřejmě mikinu a doufám, že nebude taková zima. No. Koupila jsem jí i bílé rukavice, bílou čepici, aby to měla všechno bílý. No. Chtěla bych dneska udělat ty ořechy konečně už. Musím dojít k mámce, aby mi půjčila ještě jednu formu, protože mám jenom jednu od Alenky a potřebuju ještě jednu. Už si říkám to, že rok, že si ji koupím, ještě jsem si ji nekoupila. Takže to bych chtěla udělat a ještě tam mám rohlíčky. No. Bych taky chtěla už udělat. Třeba promazat linecký už. A znači chci zadělat těsto na ořechy a tak. Ale na to je ještě celkem čas. Furt hledám nějaký tipy. Kam na vánoční výlety s dětma. Co by je bavilo. Takže kdybyste nějaký měli, tak mi samozřejmě nějaký tip dejte. Budu to hrozně ráda. A nebo mi napište. Nějaký, kde jsou nějaký krásný vánoční trhy. Já mám hrozně
letos chuť se jet podívat na různý vánoční trhy všude možně, kde co je a tak. Teď o víkendu vlastně nás čekají teda tady u nás v Jindřichově Hradci. Tam jsou teda každý rok hrozně hezký. To se těším. No a i ten víkend jsou trhy v Rakousku na Hradě. Takže tam byste chtěla taky letos jet podívat. Je tam pak i ohňostroj, ale ten je teda až od 9, takže tam nebudeme se s toho čekat. A ještě bych se chtěla podívat tady kousek od nás v Rakousku. Je rodina, která se zdobí na Vánoce extrémně barák, fakt jakože hodně. A jezdíme tam většinou každý rok se takhle dívat. Minulý rok jsme tam teda nebyli, to jsme porušili takovou tradici, ale každý rok jsme tam vždycky jezdili. To se tam chci říct stoučil, protože tam se to bude 100% líbit. Oni tam mají hrozně takový ty nafukovací ozdoby, co je Santa Teresa z komína a tak. Takže jsme se tam podívali. Máme tady kousek a to je třeba na 10 minut a jede se domů, takže to není nic jakože extra, ale chtěla bych někam se jet podívat. Takže mi dejte nějaký tip, jestli o něčem víte. Vlastně ani nevím, kolik je hodin, takže doufám, že mám ještě čas vyfénovat ty hlavu. A ještě bych tam obít stolčů. Vůbec nevím, co si vezmu na sebe. Ani co si stolče vezme na sebe. Takže to musím asi vymyslet. A musíme hned koupit ještě dědovi nějakou flašku k narozeninám. On vždycky nic nechce samozřejmě, ale to jsem teda popravdě úplně na to nějak zapomněla něco vymyslet. Takže mu jdeme koupit nějakou flašku. A z toho čemu koupí asi nějakou bombonéru nebo něco. No. Takže tohle jsem chtěla, že bych mu udělala přání s nějakou fotkou, kde je se Stelinkou. Ale zjistila jsem, že já skoro žádnou fotku takovou nemám. Samozřejmě, když jsem narodila, tak jo, ale to už jsem tam dávat nechtěla. To už je nějakou dobu zpátky. Tak, my jsme se akorát oblíkli a vzali jsme si na sebe se Stelinkou stejný šaty, víc Steli? Jo. Máme červený, to jsme měli na vánočním focení. A má jsem tady taky lehký make-up, takovou světou rtěnku. A my vyrážíme. Lukas, máš to obráceně ty boty, stoupni. A zatoč se dokola. No, takhle jsem ji dala do vlasu, počkej. Takovou krásnou perličkovou mašli. Vynech ji tam, jo? A už má dlouhý vlasy úplně. No, takže my akorát vyrážíme, víte, dědou. Koupíme mu ještě dáreček po cestě a jdeme. Stelinka dostala od mojí mamky a tačky k Mikuláši tady ten adventní kalendář od Milky. A je teda úplně naprosto úžasný a jsem hrozně unešená. Je to vlastně takhle dělaný jako prostě domov, tam je krb, tady je babička, co peče sušenky, Santa Claus, a je k tomu takhle stromeček, který se vlastně takhle poskládá a pokaždý si vyloupnete nějaký ten bonbon, tak to je zrovna babotička, tak si pak tady můžete takhle pověsit jako ozdobu na stromeček, máte z toho vlastně celý kalendář a přijeme to hrozně super, hrozně hezky udělaný. Je to vlastně není jenom o tom, že se vezmete čokoládu, ale že se tím vlastně ozdobí ten stromeček a je to taková hezká jako dekorace pro děti v pokojíčku. Tak jsem vám takhle chtěla ukázat, že se mi to strašně líbí, vypadá to moc hezky. A zdravím u dalšího dne, u dalšího vlogmasu, u vlogmasu číslo 2. Už je teda opět po čtvrtý a my jsme před chvilku dorazili z toho narozeného oběda. Rádi dědy, byla jsem ještě u mamky pro formičky. Stelinka jsem byla pro adventní kalendář, který už jste mohli vidět.
A já jsem hlavně vyvenčila pejsky teďko a jdu se tady ohřát punč. Já teda nepiju alkoholický punč ani svařák, ale mamka včera přinesla tady ten teda kouska, winter punch, nealkoholický, tak si ho jdu ohřát a jsem na něj zvědavá. Chci se postavit andělský zvonění. Chtěla jsem dělat ty prdničky, teda prdničky ořechy, ale ty asi budu dělat až potom, až přijdeme domů, protože teď už bych to nestíhala. I když... čtvrtý, půl pátý, no, tak to už nestíhám. Uvidím, ale když tak bych ji dělala až potom. Chci si sestavit andělský zvonění, který ještě nemám sestavený. A přemýšlím, že už mám nabalit nějaký dárek už. Když ten čas spí, tak jenom něco, co mám doma, že už bych si to zabalila. Ať to mám, ale uvidím ještě, no. Takže už jsem vás tak jenom chtěla pozdravit. Tady to jsme tady udělalo, to je strašný. Ale bohužel. No, nic, jdu se ořát ten punč a jsem na něj zvědavá, jaký bude. Zlobila se stelet? Ne. A nebojíš básničku? No tak to se nesmíš bát. Musíš jít básničku, ale ne. Neboj se. Hele, čertík je hodnej, podívej. Ten tě nevezme, když nezlobíš. Musíš jít tu básničku. A ten andílek ti něco přines asi. Ale musíš mu říct tu básničku. Povíš mi básničku, stele? Jo. Tak povídej. Jo. Čerte? Čerte rohatý otac. Máš? Ocásek máš? Trapatý. Nekaboň. Ne. Musíš se dívat tam, ale na něj. Mikuláš, nech si o něm. Nechci. Tak se nedívej, nech si o něm. Trapět. Každý někdy. Čůžadí. Máme se tu, ale. Rodí. Nádherná vásnická. Podívej, co ti dává andílek. Ti tady Mikuláš něco přines. Jak jsi říkal? Jak se říkáš, že něco dostaneš? Banány, jo. Mám dvě. Ten si můžeš dát. Ne, Mikuláš ti dovolí takovýhle to a dárky a ty tady věřuješ na lesy. Co to je?
Co to je? Co to? Co to máš? Je to panenka. Panenka, jo. Jsem to chtěla. Ty jsi psala Ježíškovi nebo panenku, viď? Tuhle. Tuhle ho si chtěla, aha. Panenka se to. Jo, ty jsi sundala čepici. Už jí plav. Jak ji spravím, tak se tam podívej. Co to je? A co to je? Mhm. To jsou mandarinky. Ještě něco. Bombony. Bombony. To je položení. Mhm. To vydáš. To ti přines Mikuláš a andílek. Tak my jdeme akorát číst tu novou knížku Příběhy vánočních skřítků, viď? Kdo nám ji přines? Nevím. Kdo ji přines tu knížku? Holly. Holly, viď, naše. Já jsem zvědavá, co ta Holly zítra udělá za nějaký meplechu, viď, tady. Jsi na to zvědavá? Tady udělá potít. Kde ji zítra najdeme, Holly? To tady po balonu. No to přiletěla, viď, balónem. A teď tady bude každý den s náma, každý den, a každý den udělá nějakou neplechu. Něco, aby ti zpříjemnila čekání na Ježíška. Jo. Udělá nějaký bordel, nějakou hru nebo něco, viď? Jo. A přinesla nám knížku, kde je 24 pohádek, viď? A každý den budeme číst jednu pohádku, až do Vánoc, až do Štědrýho dne, kdy potom přijde, je... Ježíšek. A jdeme číst první pohádku. Skřítek se jmenoval Pino. Tak můžu? Jo. Skřítek se jmenoval Pino a už teď se moc těšilo na Vánoce. No, skřítci se dožívají vysokého věku. Takže ano, Pino... Návousy, ano. Takže Pino měl za sebou již mnoha léta a zimy. Přesto i letos sotva krotil svou netrpělivost. Poslouchej. Byl první prosinec a Santa měla na svém spřežení přivést dopisy, které děti, děti napsali Ježíškovi, dědovi Mrázovi, Vajnachtsmanovi. Zkrátka seznamy vánočních přání z celého světa.